Ach, Sulejmane. Nestačila bolest, smutek, tolik neštěstí, které jsi zakusil. Přijdeš o další život ze své krve. Budeš opět chudší o další část sama sebe. A přitom jsi do toho ohně ruku sám natáhl. Spálil se. Odtrhl si od sebe život svého života. Upadl si do pekla. Až na jeho samotné dno. Roky tvou mysl neopustily noční můry. Ani duchové. Otázky, na které jsi neměl odpověď, se ti stále honily hlavou. Žrali tvou duši jako nenasytná příšera. Snažil ses ze svých beder setřást tuto těžkou zodpovědnost. Ach, Sulejmane. Znovu natáhneš ruku do ohně a spálíš se. Zase přijdeš o další život ze své krve. Jak se dostaneme ven z tohoto vyprahlého pekla, Bože? Vstaňte! Přichází sultán Sulejman Chán. Soustrast všem. Rystemová náhlá smrt zasáhla nás všechny. Chci, abys bydlela se mnou. Vezmi děti a přestěhujte se ke mně. Nic tě tady nedrží, tak není třeba tu zůstávat. To stejné si myslím i já. Co nejdřív budu u tebe. Ani se od tebe nehnu. Výsosti? Nic mi není, Mirimach. Dodržuji vše, co mi lékaři doporučili. Dal jsi podmínku, ať je Bejazit vydán živý. Nevíš, jak jsem šťastná. Hysref Paša, který je na cestě, ho přivede do sídla říše. Možná Bejazidovi odpustíš, že ano? Bejazit dělal jednu chybu za druhou. Nevěděl, kdy přestat, Mihrimach. Kvůli němu přišli o život tisíce muslimů. A k tomu všemu se uchýlil k nepříteli. Užívá si jeho ochrany. Víš, jak moc toho Bejazit lituje.
a že se k Šahovi uchýlil jen proto, že neměl na výběr. V dopisech ti vše podrobně popsal. Pokud by neodešel, znovu by se utkali se Selimem a důsledkem by poté byla daleko větší válka. Prosím, vyslechni si důvody, které bratr měl. Otče, nebylo už dost bolesti? Sourozenci odešli a bolest ze ztráty matky trvá. Nikomu z nás se nezahojila. Nepřidávej k tomu všemu bolest za Bejazida, prosím. Vydáš-li rozkaz k zabití Bejazida, věz, že tím ublížíš i mně. Konia. To od tebe nebylo rozumné. Vážně si tam musel jezdit? Co kdyby tě někdo poznal a unesl? Nebylo možné, aby mě poznali. Byl jsem převlečen za strážce. Nejen pro mě. Pro tuto říši jsi důležitý. Bojím se, když se tak vystavuješ nebezpečí. Nebylo to pro nic za nic, Nurbanu. Když Lalas mluvil ohledně Bejazida, musel jsem u toho být. Jinak by ode mě Lala potřebovala souhlas či nesouhlas k potvrzení šáhových požadavků. A na to teď není čas. Samozřejmě, náš panovník je velmi štědrý, je přející. Ale pokud tady mluvíme o štědrosti, ani princ Selim nezůstane za nikým pozadu. Pokud nám prince Bejazida vydáte bez prodlení, dostanete dvojnásobek toho, co požadujete, a tímto činem položíte základy pevného svazku se sultánem budoucnosti. Sultán Sulejmana dá za prince Bejazida v případě, že bude živ a zdrav, hrad Kars i s pozemky. A 1 200 000 ve zlatě. Může mi princ Selim skutečně dát dvojnásobek? Bude mít dost peněz. Samozřejmě. Spurného prince Bejazida převezmeme tedy my. Připravíme tolik zlata, kolik si jen budete přát. A co teď? Tolik zlata je nad naše možnosti. Kde ho seženeš? Seženu ho, Nurbanu. Prostě musím. Jeho výsost chce Bejazida živého. Mihrimah je stále s jeho výsostí. Udělá vše proto, aby Bejazida zachránila. Možná se jí to i podaří. Jeho výsost změní svoje rozhodnutí. Nechci riskovat. Bejazid rozhodně nesmí před sultána předstoupit. Dále! Princi, sultánko, senora Gracia Mendez právě přijela. Ráda by s vámi mluvila. Ať vejde. To je teta Yasefa Nasiho, že? Proč pak jsem asi přišla? Kazvín. Musíme odtud rychle odejít, princi. Pokud o mě Tahmasp vyjednává, jak si říkala, jistě přijal opatření a obklíčil nás. Z Kazvínu se nedostaneme, nedovolí nám to. Princi, jedna cesta ven je. Zabít Tahmaspa. Máme pod sebou tisíce vojáků. Sehrajím přepadení, zabijem Šaha a utečeme do Gruzie. To je nebezpečné. Když Šach zemře, chytí nás ještě před hranicemi. Pak se nezachráníme. Máš jiný nápad, Lokmane.
Znáš-li jiný způsob, jak utéct před smrtí, tak mluv. Řekni vojákům, ať se připraví, seržante Husejne. Musíme vše promyslet do nejmenších podrobností. Najdeme vhodnou chvíli. Nebudeme mít prostor ani na jedinou chybu. Jak poroučíte? Odpustíte mi, princi. Přišla jsem na prázdno. Ráda bych vám přinesla dary, co jsou vás hodny, ale vaše pozvání bylo tak náhlé. O dary tu nejde. Novinky jste asi slyšeli. Chvíli jsem tady nebyl. Jaké novinky máte na mysli? Dio, drahý Rystem Paša. Chudák je už napravdě boží. Rystem Paša. Nemýlíte se. Jak bych mohla, princi? Slyšela jsem to cestou. Celý Istanbul je náhlou smrtí Rystema Paši naprosto otřesen. Co bylo příčinou Pašovy smrti, senora? Máte o tom informace? Delší dobu měl nemocný žaludek. Prý to byl toxický průjem. Člověk tomu ani nechce věřit, nemám pravdu. My všichni žijeme na hraně. V dnešní době mi tato smrt nepřijde uvěřitelná. Bůh mu odpustí hříchy. Amen. Amen. Zajímá mě, koho jmenovali na jeho místo? Semize Aliho Pašu? O tom bohužel nic nevím. Pokud je mi známo, panovník ještě nerozhodl. Modleme se, ať je to Sokolu Mehmet Paša. Protože ze Semize Aliho Paši jsme dodnes nic neměli. Buď bez obav. Nikdo nebude chtít sloužit princi, který se uchýlil pod ochranu nepřítele. Princi, přinesla jsem část peněz, které jste po mně chtěl. Ale ta částka je hodně vysoká. Potřebuji ještě víc času. Kolik peněz je tady? 500 000 zlatých. Já jsem po vás chtěl 1 500 000 zlatých. Nezlobte se, princi. Sehnat tolik zlata za tak krátkou dobu není možné. Potřebuji čas. Senoro Mendes. Zdá se mi, že Sokolu Mehmet Paša vám náležitě nevysvětlil vážnost situace. Teď si spokojeně žijete na osmanském území. Ale nikdo neví, co bude zítra. Myslete na svou budoucnost. Dobro, jež vykonáte, se vám mnohonásobně vrátí. Tak jako případné zlo. Buďte si jist, princi, že udělám, co jen budu moci. Mohu přísahat, že zbytek zlata, které žádáte, v nejbližší době seženu. Dobrá. Neopovažujte se něco rozbít, nebo vás natáhnu na skřipec a bude. No tak, hněte sebou trochu. Sultánko, co zemřela nebožka Hirem Sultan, jsou tu všichni jako bez duše. Doufejme, že vaší zásluhou se dají zase do pořádku. A na co je tu Gilfem Hatun? Nechci ji nijak křivdit. Myslím, že dělá, co může, sultánko, ale nemá na ně takový vliv. Himašach, odnes toho ptáka. Nechci ho víckrát vidět. Proč ti tolik vadí, matko? Navíc je to památka na tatínka. Himašach!
Neskoušej mou trpělivost. Sultánko, vzpomínky na neboštíka Ristema Pašu vás znepokojují, že ano? Už ani nesnesu slyšet jeho jméno. Jeho výsost velkovezíra ještě nejmenovala ženy. Rozhodně, sultánko, v rámci zachování spravedlnosti by měl být velkovezírem jmenován Semis Ali Paša. Ale koho bude jeho výsost jmenovat, je ve hvězdách. Co myslíš? Přinese seňora zbytek peněz? Hodně mi toho dluží. Nejprve jsem zajistil, aby přijela do sídla. Pak jsem jí zachránil před Ristemem. Když neudělá, co chci, nechám jí bez mrknutí oka vyhostit z říše. To by jí mohlo stát život. Nepřátel má víc než dost. Pokud to nejsou obavy o seňoru, tak na co myslíš? Proč jsi tak zamyšlený? Ristem Paša. Jeho smrt se mi nezdá. Konečně jsme spolu začali i vycházet. Smrt Paši nám ale prospěje. Sokolu Mehmet Paša je při tobě od začátku. A jeho výsost nejspíš velkovezírem jmenuje jeho. Nebo snad ne? Podle pravidel je na řadě Semis Ali Paša. Má na tohle místo právo. Jak víš, že na to sultán bude brát ohled? Kdo ví? V minulosti tohle pravidlo už jednou porušil, když na místo velkovezíra jmenoval Ibrahima Pašu. Snad tomu bude tak i nyní. Brzy uvidíme Nurbanu. Sultán se chová nevyzpytatelně. Zvlášť poslední roky. Dám ti jméno praděta Bejazida Chána. Dej ti Bůh věčné zdraví. Tvoje jméno je Bejazid. Tvoje jméno je Bejazid. Tvoje jméno je Bejazid. Nějaké zprávy o Bejazidovi? Hisref Paša je na cestě už dlouho výsosti. Je blízko Kazvínu, Tahmasbova paláce. Doufejme, že šách nebude dělat problémy a všechny podmínky splní. Doufejme. A jaké pak zprávy máme o princi Selimovi? Čeká v provincii Konya na vaše příkazy. Dobře. Jsem si dobře vědom tvé podpory, kterou princi Selimovi prokazuješ. O tvé odvaze a velení v bitvě u Koní vím vše. Kdybys tam nebyl, mohlo to skončit daleko hůře. Mohli jsme o prince Selima přijít. Bůh chraň výsosti. Naštěstí princ z této bitvy vyvázl živ a zdrav. Já jsem jen váš služebník a snažím se co nejpoctivěji plnit vaše příkazy. Dále. Ctěný šáhu Tahmasbe. Přijeli z Istanbulu. Hisref Paša s vámi chce mluvit. Pusť ho, Mervan. Uvidíme, co sultán Sulejman posílá za vzkaz. Vlestěný šáhu? Vítej, Hisreve Pašo. Kéž bych vám za to mohl poděkovat, ctěný šáhu. Měl jsem v úmyslu převzít prince a okamžitě se vrátit zpátky. Jak to ale vypadá, nebude to možné, alespoň ne teď. Princovi vojáci jsou neustále v pohotovosti. Předpokládám, že jsou vám známy podmínky, které vám Ristem Paša sdělil v psaní. Aby jeho výsost splnila to, k čemu se zavázala, musíte i vy splnit všechny jeho požadavky bez výjimky.
podmínky zajisté splním, Hysreve pašo. Ale už dlouho čekám na vhodný okamžik. Trochu strpení, Hysreve pašo. Trochu strpení. Jeho výsost již o novém velkovezírovi určitě rozhodla, že? Nejspíš ano, pašo. Chod musí být přece zajištěn. Místo velkovezíra nesmí být dlouho prázdné. Rád bych vám popřál hodně štěstí. Ale nevypadá to moc nadějně. Vaše věrnost princi Bejazidovi je známa i jeho výsosti. Nepleťte si mě se sebou, pašo. Já jsem věrný především jeho výsosti, pamatujte. A navíc, dělat rozdíly a volit si mezi princi k našim právům nepatří. Opravdu? To si rychle zapomněl, jak se s Rystemem pašou zasloužil o smrt prince Mustafy pašo. Nedělej si naděje. Povstaňte! Přichází sultán Sulejman Khan! Ctěný kapitáne Piale pašo, porážkou nepřítele na Džerbě si dosáhl velkého vítězství. Můžeš si přát cokoliv chceš. Mocný panovníku, mojí největší odměnou je vaše uznání. Dobře. Nepřátelé již nebudou více pochybovat o tom, že naše flotila ovládá Středomoří a neustoupí ani o krok. Výsosti, nerad vám kazím náladu, když jste obdržel tak dobrou zprávu, ale nemohu jinak. Benátská flotila zaútočila na přístav Drač v blízkosti Albánie. Ztráty budou obrovské. Piale pašo? Je to tak, výsosti. Jsme připraveni dát bezvěrcům za vyučenou. Co je to za prapodivnou troufalost? Vědí, že princ Bejazid je v rukou Peršanů, výsosti. Proto si myslí, že všechno, co podniknou, jim projde bez povšimnutí. Pozůstatky vojska prince Bejazida, které zůstaly na osmanském území, započaly s většími či menšími vzpourami. V současné době není snadné rozhodnout o válce. Tuto záležitost posléze znovu probereme. Ale jak sami víte, místo velkovezíra je již dlouhou dobu prázdné. Přeji si nechtě, neboštíkovi Rystemovi pašovi země lehká, sloužil nám dobře. Díky jeho snaze je naše pokladnice dostatečně plná. V říši je naštěstí disciplína. Je třeba, aby tomu tak bylo i nadále. Takže proto jmenuji Aliho pašu v rámci zachování hierarchie na post velkovezíra. Doufám, že se ti bude dařit. Je to nesmírná podsta, velký vladaři. Doufám, že pečetě naší svaté říše budu užívat se ctí. Doufej. Šáhu, odpusťte mou zvědavost. Splníte podmínky, které si klade sultán? Zda princ Selim sežene slibované množství zlata, není jisté, Mervan. Než od něj dostaneme zprávu, musíme sultána Sulejmana zabavit.
Pokud princ Selim to zlato sežene a prince Bejazida mu skutečně vydáme, sultán Sulejman zase nechá vypálit naše města. Sultán Sulejman má do svojí staré síly velice daleko, Mervane. Hodně zestárl. Kdyby byl ohněm, moc toho už nesežene. A navíc přece nevyhlásí válku jen proto, že jsme jednoho syna dali druhému. Ať tak či tak, šáhu. Tím, co teď uděláte, rozhodnete o osudu všech Osmanů. Je jedno, zda si prince Bejazida odsud odveze vyslanec Hizref Paša nebo muži od prince Selim. Jeho osud už je spečetěn. Moc se mi stýská po Mehmedovi a mých dcerách. Kéž bych je mohl ještě naposledy vidět. Co? Takhle nemluvte, princi. Určitě je uvidíte. Brzy se s nimi setkáte. Jsem si tím jistá. Dále. Princi? Na příkaz jeho výsosti přišel Hizref Paša. Chce s vámi mluvit. Co si přejete? Mám ho pustit nebo poslat zpátky? Defné, postarej se o mé prince. Řekni Pašovi, ať přijde. Velectěný princi. Vítej, Hizreve Pašo. Konečně přišel někdo ze sídla. Kéž bychom se spolu nemuseli sejít při takové příležitosti, ctěný princi. Já si to tak nepřál. To princ Selim a Sokolu mě nahnali do tohohle pekla. Doufám, že mi přinášíš dobré zprávy. To částečně záleží i na vás. Jeho výsost přikázala, abyste se vrátil do sídla říše se mnou. Už byla uzavřena dohoda. A nesnaž se mi to zapírat. Vím, že šáh dlouhé měsíce smlouvá se sultánem. Je pravda, že se smlouvalo, ano, princi. Avšak tyhle podmínky k tomu přímo nabádají. Vždyť jste v paláci nepřítele. Ale snažte se na celou věc podívat z té lepší stránky. Jeho výsost chce, abych vás přivedl živého. Nevím, jak rozhodne. Jestli vám odpustí, to mi známo není. Ale naděje pořád je. Pořád je možné, že se sultán slituje. Jablka se tu pletou s hruškami. Není jasné, kdo je přítel a kdo nepřítel. Ani nevím, jestli tě poslal sultán nebo princ Šalim. Já vám přísahám, že jsem zde na přímý rozkaz jeho výsosti. A za tím, co říkám, si stojím. Ale jestli mi nevěříte, tak se podívejte, co o tom píše sama jeho výsost. Ach, synu. Ach, Bejazide cháne. Svým jednáním si mě zostudil. Ranil si mě a zatratil. Na to, co způsobilo konec prince Mustafy, co mu přineslo smrt, si rychle zapomněl. Ze všeho, co se stalo, ses vůbec nepoučil, synu. Přijmi můj rozkaz. Přikazuji ti vrátit se s Hizrevem Pašou. Netrap už více ani mě, ani sebe. Uchýlit se k nepříteli není vhodné ani v případě, kdyby šlo o život. Vrať se zpátky, aniž bys myslel na konec. Vrať se a pros za odpuštění. Přiznej své prohřešky. Přiznej je, ať se mi můžeš podívat do očí.
Pokud by některá z konkubín neposlouchala, vyčiní ji. Potrestej ji tak, jak je třeba. Nesmíš být milosrdná, Gilfem Hatun. Jak se daří otci? Bohužel stále stejně, sultánko. Jeden den dobře, další den zle. Některé dny má nesmírné bolesti. Ta nemoc dna mu dává pěkně do těla. Dokud ho nepustí bolest v duši, neuzdraví se ani tělo. Není to možné. Pokud ale princi Bejazidovi odpustí, určitě se mu uleví. Doufejme, sultánko. Doufejme. To jediné bych si přála. Co je to, vrchní lékaři? Může mi to pomoct? Doufejme, výsosti. Je v tom léčivá půda. Zcela nemoc nevyléčí, ale pomůže ke zmírnění bolesti. Můžeš odejít. Mám nechat připravit stůl? Pozvi také Mihrimach, chci mít u sebe. Jak přikazujete? Výsosti. Přijal jste mě do svých služeb ve chvíli, kdy jste přišel o prince Mustafu a Džihangira. Ta doba pro vás byla nesmírně náročná. Jsem svědkem toho, co jste si vytrpěl jako otec, abyste potlačil hlas svého svědomí. Tenkrát jste se nechal zavřít na samotu. Dlouho jste byl sám. Ztrátou dítěte vaše srdce nesčetněkrát trpělo a hořelo bolestí. Možná teď není na místě o tom mluvit. Možná jsem troufalý, ale rozhodnutí, které vydáte, vás znovu zavleče do nekonečné temnoty. Znovu se budete muset postavit stejné bolesti. Můžeš odejít. Teď na váškách. Ale prosím, přemýšlejte o tom, co řekl Hisrev paša. Sultán měl podmínku, že budete předán živý. A osobně vám napsal. Zvažte to všechno. Věřte mu, prosím vás. Neboštík princ Mustafa také tenkrát jeho výsosti důvěřoval. Na kolenou jsme ho prosili, ať za sultánem nechodí. Ale upřednostnil víru v otce. To, jak nevinný princ dopadl, víme. Je to past. Sultán Sulejman vám nikdy neodpustí, princi. Jak jsou na tom teď vojáci? Mluvil jsem s veliteli oddílu o přepadení šáha Tachmázba. Připravují se. A já prověřuji cesty vedoucí z Kazvínu do Gruzie. Musíme zjistit, která cesta je bezpečná a která není. Dobrá. Když je tu Hisrev, už nemáme moc času. Tak do toho. Ze všech nejvíce bych si přál věřit jeho výsosti, Lokmane. Ale bohužel nemohu. Jeho výsost byla pokaždé na druhé straně. Salimovy hry a zrady mu už zcela zatemnili zrak. A mě obvinil ze všeho zlého, co se kdy stalo.
Vyrostly přímo před očima, sultánko. Jsou krásné. Dej jim Bůh krásný osud. Amen. Princovi již nyní nebrání nic v cestě. Trůn je už jeho. Já nevím, Gianfedo. Poslední dobou pořád slyším slova té věštkyně, když jsme byli v sídle. Vidím to zde skoro jako černé na bílém. Tento rod bude pokračovat z lůna lva a orla. Ta sultánka, jejíž princ v budoucnu nastoupí na trůn, ho již dávno porodila. Bojíte se zbytečně. Tou sultánkou, kterou měla věštkyně na mysli, jste vy. A princ, který nastoupí na trůn, je váš potomek princ Murad. Potřebuji jistotu. Jinak z toho nebudu moci ani spát. Musíme se zbavit všech ostatních možností. Co se děje, princi? Tohle čekání nás všechny unavuje. Naprosto chápu, že jsi z toho nesvůj. Je princ Mehmed, syn prince Bejazida, stále v paláci v Amasii, že? Jak tě to napadlo? I když se zbavíme prince Bejazida a dětí, co jsou s ním v Perzii, jeho přívrženci by mohli unést prince Mehmeda a tento únos pak použít proti nám. Uznej, že je to možné, Selime. Na to rychle zapomeň. Ještě je brzy. Na řadě je Bejazid. Co se má stát, se stane pak. Ty jsi přece říkal, že musíme myslet na vše. Je třeba konat, než bude pozdě. Už přestaň, Nurbanu! A nech to na mě. Přítomnost tebe a tvých dětí v mém paláci, to, že vás tu máme, mi dodává sílu, Mihrimah. Být s tebou stále pod jednou kupolí, mě také činí šťastnou. Až přijede bratr Bejazid, až skončí ta nedorozumění, snad už nalezneme klid a uleví se nám. Sultánku? Sultánko, co vám říkala jeho výsost? Jaký zaujímá postoj k rozhovoru o princi? Kéž bych to tak věděla, Simbile. Sultán je samá záhada. Před smrtí Mustafy byl také takový. Matka se snažila, aby s ním mluvil, ale on prostě nechtěl. Musíme doufat, že to nevěstí nic špatného. Pašo? Sultánko. Ali Pašo, blahopřeji vám k postu. Mít pečeť velkovezíra není snadné. Děkuji mnohokrát. Psal si to, sultán. Tudíž mi věří, že jsem hoden tuto pečeť nosit. Vlastně je dobře, že jsme se potkali. Ráda bych si s vámi promluvila. Zajisté, sultánko. Stalo se něco? O tom teď nebudeme mluvit tady. Večer vás budu čekat v mramorovém zámečku. Jak přikazujete? Pašo? Sultánko,
odpusťte mi mou zvědavost, ale proč chcete mluvit s Ali Pašou? Souvisí to s princem Bejazidem, předpokládám. Dalo by se to tak říct. Důvodem mého sňatku s Ristemem byla jeho pozice a moc, kterou díky ní oplýval. Proto byla matka proti našemu rozvodu. Teď má ten post a moc Ali Paša. Kvůli bratrovi mu budu blízko. Skutečně jenom kvůli bratrovi? Slyšela jsem už hodně příběhů. Ze všech jsem se snažila rozumem něco vybrat. Třeba Hatidže Sultan, moje teta. Byla vdaná za velkovezíra a v paláci měla slovo. Fatma Sultan také. Tedy ale konec moc šťastný neměli. Být na blízku takovéto moci a mít v této hře nějaké slovo mám přímo v povaze. Zala Mahmuda si, doufám, varoval Simbile. Vysvětlil jsi mu, co ho čeká, pokud by o Ristemově smrti někde řekl jedno jediné slovo. Varoval jsem ho, sultánko, nemusíte mít obavu. Kazvín. Ať dělám, co dělám. I když se ten hlas v hlavě snažím utěšit, nejde mi to. Pořád mi v ní běží dokola. Co když je to naše poslední noc? Mám strach, Bejazide. Neboj se. Po zimě vždy přijde jaro. I to naše jednou přijde. Jste si jist, že bylo správné neodejít si s Revem Pašou? Mezi mnou a jeho výsostí nejsou jen hory a moře, Defne. Ale i hluboká propast. Kdybych věděl, že pojedu za ním, ani chvíli neváhám. Jeho ruku bych políbil. Co až před něj předstoupíte? Věříte tomu, že vám odpustí? Sám nevím. Opravdu nevím. Pokud se o mně všude mluví jako o vzpurném princi, který je odkázán na pomoc nepřítele, tak za to můžou rozhodnutí jeho výsosti, která mají tak daleko do milosrdnosti. Vy máte svědomí čisté. Podstatné je, že my dva to víme. I pán Bůh to ví, že jste nevinný. Ta ošklivá obvinění si vůbec nezasloužíte. A kdybyste vážně byl zrádce, dávno byste spolu s šáhem na sultána zaútočil. Ale vy ne. Vás to totiž ani na chvilku nenapadlo. Nikdy mu nezáleželo na tom, co si myslím nebo cítím. Pro něj jsem byl jen vzpůrný syn, kterého musel napravit, ukázat mu cestu. Teď to potvrdil rozsudkem vojenského soudce. Lásku již dal Mehmedovi, Džihangirovi, Mirimach, Selimovi. Dokonce i bratru Mustafovi mě nedal nikdy. Nikdy mi neprojevil kousek lásky. Nechápu proč, ale nikdy mi nevěřil. Neměl mě rád. Selim, proč se zde do bitvy on? Už nejsem dítě. Dokážu to. Nebo mi snad nevěříš?
Bejazide, můj statečný princi, zajisté nejsi dítě. Už dávno je z tebe velký mladý muž. Je podle tebe správné, aby všichni princové jeli do boje? Kdyby všichni odjeli, kdo by chránil sídlo říše? Hm? Matka mi říká to stejné. Tak ať tady zůstane Selim. Proč zůstávám jen já? To se neptej mě, ale sám sebe. Přemýšlej, kde jsi chyboval. Můj nejdražší nade vše, sultáne Sulejmane, otče. Můj živote. Můj drahý, předrahý otče. Je možné, abys dokázal ublížit svému Bejazidovi. Jsem nevinný. Bůh to ví. Panovníku, sultáne, otče. Sultánko, přišel velkovezír Ali Paša. Ať vejde. Sultánko. Vítejte, Ali Pašo. Děkuji vám. Popravdě jsem dost zvědav. Smím znát důvod vašeho pozvání. Jsou to těžké dny, Pašo. Hodně těžké dny. Bratr Selim je bohužel díky intrikám a zradám k trůnu blíže než jindy. Kromě vás má podmaněné všechny vezíry. Zůstal jste jen vy. Náš princ Bejazid je budoucností této říše. Nejsem jako ti ostatní, kteří ho opustili. Názor neměním. Obdivuji vaši statečnost. Ale dokud budete svůj názor obhajovat, princ Selim a jeho přívrženci po vás půjdou a budou vám házet klacky pod nohy. Je pro vás dobré vybudovat si pouto s dynastií a posílit tak svou pozici. Můžeme si přeci pomáhat. Sultánko, jsem vám bezmezně oddán. Bude mi ctí plnit vaše příkazy. Moc mě těší, když slyším tato slova. Navíc si s přívrženci prince Selima dokážu poradit i já sám, sultánko. Jinak by se to ani nehodilo. Pokud je to všechno, omluvte mě. Konia. Brzy budou mít věk navdávání. Už teď bychom měli myslet na vhodné ženichy. Mé dcery jsou poklad. Budoucí zeťové si musí vážit mě i naší pokladny. Každý ze sňatků musí být ku prospěchu nám i ženichům. Jako oboustranná dohoda. Musí to být někdo, kdo je na naší straně při cestě na říšský trůn. Jen takové můžeme s děvčaty zasnoubit. Znám pár jmen, která se zdají vhodná. Až ta chvíle nastane, zajisté vybereme ty nejvhodnější. Dále. Princi, sultánko, to posílá sokolu Mehmet Paša.
Co pak nám Sokolu Mehmed píše? To, že byl jmenován velkovezírem? Bohužel nebyl. Jeho výsost svěřila tento post Semizi Ali Pašovi. Snahu Sokolu Paši již leta vyvíjel, sultán neocenil. Není možné, že by Sokolu udělal něco, co by se mu nelíbilo? To si nemyslím. Spíše je hodně dravý. Má trpělivost. Ví, že přijde můj sultanát a že v něm bude mít také své místo. Nepochybuji o tom, že dělá vše k našemu prospěchu. Sokolu se zajisté dočká za svou trpělivost odměny. Teď mě omluv, princi. Musím v harému zařídit pár záležitostí. Půjdu na zahradu. Nikam nepůjdeš. Otec nechce, abychom chodili ven. Tak pojďme. Tohle není náš palác. Skrýváme se tady. Venku není bezpečno. Když se bojíš, zůstan tady. Abdullahu, říkám ti, zůstaň. Mahmude, vrať se. Co to je? Orhane. Odpust mi, otče. Jako sourozenci se hádáte už teď? Takový jim dáváš příklad. Princi, uklidněte se. Bratr za nic nemůže. To já jsem chtěl jít ven, otče. Proto se bratr zlobil. Výborně. Buďte takový. Neberte si příklad z toho, co je mezi mnou a bratrem Selimem. Náš prorok Ali pravil, že velkou bolestí je, když člověk nemá sourozence. Ale že ještě horší je, když člověk sourozence má a pak o něj najednou přijde. Nesmíte o sebe přijít. Nepouštějte nikdy ruku toho druhého. Slibte mi to. Slibujeme, otče.